Takže ahoj crafteri a crafterky, zdraví a Slade u dalšího a posledního dílu Super Maria. Je to Super Mario The Lost Levels. Takže pustíme si hru a jdeme na to. Tak co pak to tu máme, nějaký vylepšení nebo co? Jo, já jsem to už hrál jednou, takže jsem to zkoušel, The Lost Levels. A takže teďka jsem v druhé misi, nebo slyšel jsem jedno kolo jsem udělal a šel jsem semka teda. Tak jsem zvědavý na to, kam až se dostanu, protože co jsem to hrál, tak to bylo dost těžký. Tak tamhle nějaká želva, jo, upgradeovaná s černým štítem, tak ta bude nějaká obtížná. Jsem, jo, co tady? No, tak tohle to nevím, jak mám udělat. Zkusím skočit a potom počkám. Jo, tady snad nespadnu. Velký skok. Tak zase tady hopla, hop. Pomoc. Tak zase tady kolem týhle super masožravý kytky. Nebo kdybych to tamhle vzal přes ty schody. Tak to bylo. Mě sklouzla ruka na šipku dole. To jo, furt mačkám mezerník na to, abych přeskočil něco. Tak já to teda zkusím znova. Snad se mi to povede. Hop. Tíkám. Hop. No tak tam nevyskočím, bohužel. A jak to udělat tady? Skočím znova. Aha, to není dobrý. Takže asi budu muset skákat hodně rychle. Uvidím, jak se mi to povede nebo nepovede. A pojď mi, hopa. Pokusím se dát do videa aspoň nějakou melodii Super Maria, neuslyšíte sice, když třeba ten zvuk, když umřu, nebo pro mě, ale aspoň něco bude slyšet, doufám, pokud něco dobrýho najdu. Tyjo, já se přes tohle se vůbec nedostanu. Tak, poslední život. Zkusíme, uvidíme, kam se dostaneme. Tyjo, to bylo těsný. A pokud by se to nějak moc nevydařilo, tohle z toho, že bych hnedka umřel, tak já vám ještě ukážu Super Mario 3. No, tak vám ukážu Super Mario 3. Takže to je novější, je to trošku jinak graficky zpracovaný. Je to trošku moderní a uvidíte tady Super Mario. Už je to trošku jináčí grafika, no. Takže to single play. Tady si vyberu, kam půjdu. Takže sem třeba do jedničky. A... C-čkem. Tak tady si můžete všimnout, že začátek je velmi podobný jako u Minecraft jedničky. Teda, co to říkám? Ne Minecraft jedničky, ale u Super Mario 1, a to je začátečnická houba. Pojď sem, stůj. No, dobrý. Ale můžete si všimnout, že tady je trošku jinak udělaná ta grafika, takže myslím si, že je trošku lepší, ale zase na druhou stranu už to není to klasický Super Mario, jak ho znáte. A jako vždycky umírám hodně brzo. Takže já kam si dojdu, já si dojdu. No do dvojky mě to nepustí, tak zase znova jedničku. Jdeme dál. Nebo spíš jdeme od znova. Takže zase houba někde tady. Hop. No, pojď houbo. To zase musím dohnat. Teď se budu dát pozor na tuhle stuky tímiti. Protože střílí fakt nebezpečný věci, ne. Jsem zase umřel. Teda, zmenšil jsem se. To ale...
Nevím vůbec, jak drcnout tady do toho. Možná přes tu želvu, ale nebudu to radši zkoušet, protože by mě ještě mohla zabít. Toto ten se strašně hop, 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 velký, jo, dobrý. Tak tady bude velký skokánek a hopla. No, aspoň jednu minci jsem sebral. Nech mě želvo, nech mě, nech mě. Tak hop. A bum. Co pak z toho vyleze? A je z toho houbička. Ne, já jsem mě stihl. Jsem vůbec nečekal, kam poleze. Tyjo. Samý nový kytky. Jedna taková, a druhá zase střílecí, to bude zajímavý. Takže hop a rychle. To nějak to tady bliká, co to umí? Jak gold bloky v Minecraftu. Teď se trefit a vyleze z toho něco ne. A zkusím jít dolů. Tak to nejde, bohužel. Konec, ne. Android, znak Androidu. O. Super. Tak, co teď? Šiby. Šiby druhý kolo? Jo. To tam jen se nejde vzít? Ne, bohužel. Tak jdeme dál. Tady to je úplně jináčí Minecraft, teda já furt budu říkat Minecraft nebo Terraria, se Super Mario. To, co to bylo? Z toho lidi tady houby. Pojď mi houbičko. Ne, ono jde zase na druhou stranu. Stůj. O, ještě, že tam zastavila se. Tak já vlastně vyskočím a teď jestli víš do toho nebo ne. Snad to není potřeba. No, tak jako... To není fér. To je zase nějaký mince. Co pak tu máme? Pauzu? O. Teď jak se tam nahoru dostat? To asi nedám. Takový ninja nejsem. O, písničky. Škoda, že mám vyplý zvuky. Tak já si tady nastavím schválně pro zajímavé.